Hlavní dopravní tepnu v Sokolově, ulici K.H. Borovského, spravuje Karlovarský kraj. Ten vyzval město k převzetí a od té doby probíhají jednání o jejím dalším osudu. My samozřejmě neustále argumentujeme tím, a což je doloženo čísly, je z hlediska dopravního inspektorátu, že to je nejvytíženější komunikace v ORP Sokolov. Je to prostě přivaděč na dálnici a samozřejmě není v možnostech města, aby se do budoucna o tuto komunikaci staralo z hlediska oprav. Navíc opakuji, že města nemohou žádat ze Státního fondu dopravní infrastruktury, což můžou pouze kraje. Takže se vedla jednání s hejtmanem i s ředitelem krajské správy údržby silnic a já jsem za to velmi rád a chci poděkovat touto cestou. Dohodli jsme se opravdu na kompromisu, takže k výpravě této komunikace dojde postupně v etapách, že vlastně první etapa by se měla realizovat v letošním roce, kdyby se měly upravit povrchy, to znamená konkrétně kompletně nový asfaltový povrch od okružní křižovatky před městským úřadem až po křižovatku Karla Havlíčka Borovského a Jednoty, to znamená v Sokolově u soudu. V další části by se měla opravit samotná křižovatka, kde je zejména problém z hlediska vody, že se tam nějakým způsobem dostává voda a potom tam dochází k rozstřikům. Následná etapa bude vlastně část od křižovatky směrem k bývalé vojenské správě, kolem pošty, pošty 1. A poslední etapa, která by se měla realizovat, tak je vlastně od bývalé vojenské správy po chemičáku, to znamená kopec směrem na Michal, a kdyby se měl dělat i odbočovací pruh do ulice Továrny. Krajskou investici doplní město, které zafinancuje přechody pro chodce a v budoucnu i veřejné osvětlení. My samozřejmě chceme zejména primárně řešit bezpečnost našich občanů, to znamená, že v té první etapě budeme posouvat přechod pro chodce, který je vlastně od náměstí budovatelů směrem obchodnímu domu Ural, to znamená posuneme ho tak, aby tam byla potřebná viditelnost. S tím souvisí samozřejmě vytvoření i ostrůvků, tak aby tam byly rozhledové poměry. A souběžně s tím budeme vlastně vytvářet nový přechod pro chodce, který bude v K.H. Borovského u bývalé vojenské správy a zejména z toho důvodu, že zde sídlí mateřská škola. V souvislosti s rekonstrukcí vozovky dojde také k úpravě parkování a ve výhledu i opravám kanalizační sítě a vodovodního řadu.